Trenére, gratulace k prvnímu vítězství v přípravě. Vítězíte nad Spartou B2-0. Poprosím vás na úvod tradičně o váš pohled na utkání. Tak jsem spokojený, musím říct, že se hrálo dobrý utkání v dobrým tempu, za což jsem rád, za to bych chtěl poděkovat i soupeři, který hrál náročně a donutil nás tomu, že my jsme opravdu museli tu náročnost zvednout proti tomu minulému zápasu a musím říct, že to utkání z naší strany bylo diametrálně odlišné než to první. Jsme spokojeni s oboma těma poločasama, ty síly jsme ještě rozvrhli do obou dvou těch poločasů a všichni hráči splnili to, co jsme chtěli. Myslím si, že v obou dvou poločasech jsme předvedli zajímavé věci, akorát jsme nedotáhli některé ty situace v té poslední třetině, ale objevovaly se tam dneska věci, na kterých určitě chceme stavět, takže v tomhle tom oproti minulému zápasu velká spokojenost. Po zápase se Sosnovcem jste právě říkal, že vám tam chybí ty automatizmy, které trénujete na trénincích, tak bylo to tam dneska už ve větší míře? Bylo, proto i z toho pramenilo, že jsme si dneska ty příležitosti vytvářeli, byly už tam ta náročnost, co chceme, aby tam byly ty rozběhy za tu obranu, což nám tam ty první zápasy chybělo. Dneska prostě ty věci se tam objevovaly, takže z toho máme radost a ty kluky musím pochválit, ale říkám, i díky soupeři dneska se hrálo poměrně slušné utkání a myslím, že to splnilo účel, který jsme chtěli. První branka padla po standardní situaci, nacvičená situace? Tak nacvičená, ale ty hráči mají svoje role při té standardce, takže jsem rád, že to prostě splnili a že ty branky jsme dali, že ten fotbal je o golech. Samozřejmě škoda, že jsme tam neutáhli nějaké ty situace z toho postupního útoku, že tam jsme si vytvořili některé situace, které se dali vyřešit trošku jinak, ale ještě je dost času do té ligy, takže věřím tomu, že se v tomhle tom zlepšíme a zase aspoň víme, na čem pracovat. Zdá se mi, že i nové akvizice se už začínají více zžívat s tím systémem. Dneska Ondra Mihálek určitě víc zapojený do hry než v tom prvním zápase. Souhlasíte? Souhlasím. Myslím si, že dneska všichni ty kluci všichni podali lepší výkon než v tom prvním utkání. Jo. To je třeba říct. Dneska jsme už byli takový uvolněnější, víc nám to běhalo, měli jsme tam velkou intenzitu nebo dobrou intenzitu, to, co jsme chtěli. A i ty kluci už ví, už se s tím zžívají a už tam dneska z jejich strany, ať už to byl Ondra, ať už to byl i Vlčák, tak už opravdu tam byly vidět věci, které po nich chceme. Do státu ligy nám zbývá 14 dní, tak na čem ještě budete pracovat? Tak budeme pracovat na všech těch věcech, které po těch hráčích chceme, ať už nějaké ty automatizmy do ofenzivy, tak i do té defenzivy, že dneska si myslím, že hlavně v té poslední třetině jsme tam měli situace, které jsme mohli vyřešit daleko líp, takže to je zase ta motivace k tomu, aby jsme se v tomhle tom zlepšili do toho prvního utkání a pořád je na čem pracovat, to tak je. Tane, díky moc, jak to jde. Nemáte za co, mějte se.